Takže čau lidi, vítám vás Kondaris u druhé části z mého speciálu za 10 odběratelů a dneska jsem na stránce Friv, který co budete mít v popisku videa a zahrajeme si na Frivu Mushroomra. Vám, že to čtu správně a to taky budete mít, přímo tenhle odkaz na tohle, na tu hru a druhý odkaz na tu stránku, kde budete mít dalších biliardů her. No a já jsem teda zavřel oči a prostě jsem to na něco klikl a vyhledalo mi to nějaký mushroomra. Tak můžeme začít. Nevím, co tady o téhle hře, v téhle hře jde. Tak co? Tady tohle patří z části do onlinovek. Takže tak. Tak tady máme zase na levely nějakou hru. Loading. Tady pohybujeme se šipkama, ok, no. Skáčem, dobré. Jo, tak musíme to. Kolik mushroom, no, jú. Teď tam tady pro tohle. Říká, tam je trošku jináčí barvu, ale to je jedno, no. Ok, tak ještě jedno by tady měla být. Tady vlevo nahoře máme napsané, kolik jich musíme najít. A vždycky, jak najdeme všechny, tak tady máme tohle, ok. Máme tam, máme 9 životů, level 1. Ok, takže next level. Ok, vypadá to lehce. Vypadá to lehce. A to můžeme pohybovat, s tímhle můžeme pohybovat, ok. Ok. To už to vypadá. No, počkej, nespadne to na mě nahoru. Si děláš srandu, tohle fakt není možné už. Ty vogo, hej. Jo, dobré. Tak. Ještě 5. Doufám, že to. No, zbývá jeden týden do prázdnin. Co? Už jste se trošku aj připravili, nedoufám. Já ne. Já nemám ani věci připravené. Můžeme najít aj truhlu, ale uprostřed je skóre. OK, takže máme tady aj skóre. Jo, tak takhle. Ježiš, já se leko. Tak já jsem se leko. Takže já mám rád každou, já mám rád huby. Mám rád huby a já je přímo miluju. Tak jo, aby to tam otahoval, že? Tak máme teda všechny. No je to strašně pomalé, že tady nemůžu chodit rychlejš. To mě šle. To mi naspoň tady tyhle, ten speciál mi naspoň 10 minut. Chce, nevím, kolik to minut má. R. Jo, tohle je určitě restart, tady tyto věci znám. To blbosti znám. No. První bude tady tenhle. No, tak nemám už možnost, no jinou. No kurá, tak teďka jsem to... takže jo, už vím, k čemu je ten, to R-ko. No to ubralo život! No ne, to jo. Takže, poznámka. To tam dám jako první, ok? To mi pomalé jak prase. Ne, pomalé jak... Když já jím, co jím. Nejím, zelí třeba, jo? Takže zelí já moc nemusím. To se mohlo... Tak teďka jste mě naštvali. Teďka jste mě naštvali. Jako, ty vůbec tady můžu dřít a můžu udělat drmé. Jo, ok. Ne, já to dokážu, já to přeskočím. Já to přeskočím. Může být takhle. Jo, tak to nemůžu, jo, ok, no. Vidíte, vidíte? A tady dřu jak blbec. Ty vůbec. Space cake. Jú. Ok. Ne. To mě začíná bavit. A jdu. To je zajímavé. Protože mě to teďka nejde. Mě to tam asi zapíchuje nebo co jako? Tuhle hru nenávidím. Jej.
Víte, proč ho nenavidím? Za prvé, je to strašně pomalé. Za druhé, nejde mi to. A za třetí, jo, za třetí, myslím. Musím dávat pořád restart. Bum, tak. Juhu, tak, tak. Jsem měl do ty životy, tak bohužel smůla. Bohužel smůla. Já tady přemýšlel po první části, jakou hru natočím. Říkám, ty poky mě už na superhrách štvou mě. No tak, jsem si prostě řekl, že zkusíme nějakou jináčí stránku. No, tak chtěl jsem zkusit na WebGamesu nějakou hru, tam jsem taky nic nenašel prostě. Je, nevím, jako je tam biliarda her, ale prostě nic jsem tam nenašel, prostě chtělo to něco nového. Prostě něco nového to chtělo. Tak říkám, jo, Frave, na to bych se mohl kouknout, tak se kouknu na Frave. No. Říkám, použiju moje ještě starou taktiku, jak jsem to dělal. Jak jsem dělal to. Jak jsem dělal, prostě, že jsem se prostě zavřel v oči. Tak jsem měl zavřené oči a přeskočil jsem to. Dobré. A prostě jsem to vybral. Teďka jsem právě vybral. Umři. No, tak toho se stačilo vlastně jenom dotknout. Jo, no tak to jsem pokazil. A máš to. Já jsem blbej. No. Co to říkám, já blbej jsem. Na jeden poslední život, no. Jak mám poslední život, tak to je, tak všechno je pohoda. Lídeček, chládeček, ne? Všechno je easy, jak dva špízy. Takže doufám, že jste pochopili, co tady jde. To tady se mohli. No. Tak, jsem. Ještě poslední dvě houby. Ty dvě huby nám chybí, poslední dvě. Takže no, nemám co tady k tomuhle říct prostě. Nevím, co mám k tomuhle říct, tady už máme bránu. Tady máme truhlu. Tak, skoro 250. Tady, poslední, juhu. A den, jo, konečně. A já na další lady kašlu. Si ukážem, jaké to tady je. No, na tohle už kašlu, protože to je pro mě moc složité. Jsem tak dlouho nebyl ve škole, že jsem totálně blbej. Já bych toho samozřejmě dal, víte, s matem. Já ještě mám jeden ten život, takže to bych určitě nepřežil. Jo, jo, udělám poslední věc. Poslední věc udělám. Udělám nejposlednější věc. Vezmám tady tuhle hubu, vezmám tuhle. Brák. Taký brák za. Čugo. Jú, další život, no to je pěkný. No a už jsem mrtvej na restart. Juhu, vidíte? Ježiši, man, já jsem debil. Restart, juhu, game over, to vidíte, konec hry, prohráli jsme, ale skvěli 917, zase jsme, 970, já už taky neumím počítat. A se s vámi teda loučím a zatím čus!